předseda ČSSD v televizním studiu. Vzpomínáte na tohle legendární video? Byli jste u prezidenta Miloše Zemana v Lánech večer v sobotu po volbách ve chvíli, kdy seděl váš předseda ČSSD v televizním studiu s ostatními lídry. To je nějaká fáma, která se šíří. Je to fáma. Miloše Zemana u prezidenta. Je to fáma. Údajná schůzka se neuskutečnila, je to fáma. Já jsem viděl pana prezidenta Zemana včera při udělování státních vyznamenání. V sobotu večer se žádná schůzka s panem prezidentem neuskutečnila. To neprobíhala žádná komunikace s prezidentem, nic takového neproběhlo. Vy jste po volebním výsledku od té doby nemluvil s prezidentem Milošem Zemanem? Včera. Je nějaké schůzce, která se neuskutečnila, takže to popírám. To je fáma, která vznikla nevíme kde, jako údajné schůzky Jiřího Dienstbiera a dalších sociálních demokratů s Miroslavem Kalouskem na Ořechovce tady v Praze. Nestalo se ani to první a určitě ani to druhé. To video vzniklo v roce 2013 po volbách do poslanecké sněmovny. Michal Hašek byl tehdy jedním z protagonistů takzvaného lánského puče, tedy schůzky části vedení ČSSD s prezidentem Milošem Zemanem. Po ní se část předsednictva strany pokusila odstavit předsedu ČSSD Bohuslava Sobotku od vyjednávání o vládě. Michal Hašek byl tehdy statutární místopředseda strany a nejen to, zastával dalších 29 veřejných funkcí. Já vám je teď přečtu. Takže byl poslanec poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, člen volebního výboru sněmovny, člen zemědělského výboru sněmovny, člen meziparlamentní skupiny Česko-Rakousko ve sněmovně, člen rady vlády pro záležitosti romské menšiny, člen rady vlády pro energetickou a surovinovou strategii České republiky, člen rady vlády, to už jsem říkal, hejtman a člen rady Jihomoravského kraje, zastupitel Jihomoravského kraje, předseda rady hospodářské a sociální dohody Jihomoravského kraje, předseda bezpečnostní rady Jihomoravského kraje, předseda poradního sboru hejtmana pro otázky koncepce zdravotnictví, předseda Asociace krajů České republiky, člen komise rady Asociace krajů České republiky pro dopravu, místopředseda regionální rady regionu soudržnosti Jihovýchod, člen monitorovacího výboru Rapnutz 2 Jihovýchod, první místopředseda člen ústředního výboru strany ČSSD, člen politického grémia ČSSD, člen krajského výboru ČSSD Jihomoravského kraje, místopředseda okresního výboru pro venkov ČSSD, stínový ministr zemědělství a venkova České republiky za ČSSD, garant zemědělské ústřední odborné komise ČSSD, předseda dozorčí rady akciové společnosti Cíl, předseda politické rady Centrope, člen správní rady Masarykovy univerzity Brno, člen správní rady VUT Brno, člen správní rady Mendelovy univerzity v Brně, člen správní rady veterinární a farmaceutické univerzity Brno. Pozor, už se blížíme ke konci. Člen řídící komise se statusem rozhodovací Moravian Science Center Brno, předseda volné hromady Jihomoravského informačního centra a konečně 29. místo předseda dozorčí rady Vinařského fondu České republiky. Schůzku v Lánech Michal Hašek v interview Daniely Drtinové popřel celkem 11krát. Lhal o tom, že se schůzky neúčastnil a žádná se podle něho ani nekonala. Středa večer a na Facebooku předsedy ČSSD se objevuje tento příspěvek. Grémium ČSSD dnes na můj návrh schválilo Michala Haška jako volebního manažera ČSSD. Oslovil jsem ho jako člověka s velkou zkušeností s fungováním regionální i parlamentní politiky a celé ČSSD. Jsem rád, že je Michal ochoten ČSSD v nynější situaci pomoci. A Michal Hašek? Hozenou rukavici přijímá. Tak jo, přijal jsem výzvu Honzy Hamáčka a jdu do toho. Ale vraťme se zpátky do roku 2013. Tehdy ještě poslanec Jan Hamáček tvrdil, že Hašek byl jednoznačně usvědčen ze lži a jeho pozice je neudržitelná. Hospodářským novinám řekl, že Hašek by měl z politiky na dobro odejít, protože voličům lhal, když setkání s prezidentem opakovaně zatloukal. Doslova řekl, nedokážu si představit, že teď předstoupí před voliče a bude pro ně důvěryhodný. Vždyť byl jednoznačně usvědčen ze lži, politik by neměl lhát. A kdo lže, tak by neměl být v politice. Po dvou týdnech vymlouvání a mlžení Michal Hašek rezignoval na funkce ve vedení ČSSD a s nimi i další účastník lánské schůzky Jeroným Tejc. Jenomže stačilo 7 let a Michal Hašek je ve velké politice zpátky. Předseda Jan Hamáček, kterému mimo jiné dnes Hašek dělá poradce, asi na svá tehdejší slova už zapomněl. Nebo snad co vadilo v roce 2013, tedy lhání voličům v přímém přenosu, v roce 2020 už nevadí? Co tedy Michal Hašek po roce 2013 dělal, že jsou sociální demokraté opět ochotní mu naslouchat v předvolební kampani a dokonce ho povolat jako volebního manažera? Teď poskytuje právní konzultace hned dvěma ministrům ČSSD. Na vnitru radí Janu Hamáčkovi a současně vede legislativní radu ministerstva zemědělství, kterému šéfuje Miroslav Toman. Právní konzultace na vnitru jsou ale jenom cenou útěchy. Původně chtěl Hamáček Haška prosadit do legislativní rady vlády. Tomu ale nevyšlo, protože zpochybňováno bylo kromě jeho odbornosti i jeho vzdělání. Titul JUDr totiž Hašek nezískal v Brně, kde studoval práva magisterská, ale na univerzitě ve slovenském Sládkovičovu, kde byl v té době děkanem Mojmír Mamojka, tehdy aktivní politik za slovenský Smer sociální demokracii. Rigorózní práci, ve které porovnával postavení družstev v obou zemích, by podle expertů v Česku propadla i jako seminárka.
Zdá se ale, že být soukromou osobou mu tak úplně nesedí. Do nejvyšší politiky se od roku 2013 pokusil vrátit hned několikrát. Třeba když stál u zrodu platformy Zachraňme ČSSD, kterou založili kritici vedení strany. Ale s úspěchem se jejich program příliš nesetkal. No, vraťme se do roku 2016, kdy Mladá fronta Dnes přináší informaci, že 400 tisíc korun ročně dostávala od Jihomoravského krajského úřadu, kterému Michal Hašek šéfoval. Údajně neexistující mluvčí právě hejtmana Michala Haška. Pod jménem Lucie Proutníková jeho jménem rozesílala tiskové zprávy a peníze kasírovala lobbystka Jana Mrencová. V rozhovoru pro deník Referendum to potvrdila bývalá mluvčí kraje Denisa Kapitánčíková. Hašek přitom stále tvrdí, že jména Proutníková a Mrencová téměř nezná. Tak já myslím, že nálada odpovídá těm volebním výsledkům. Nezhroutil jsem se, nicméně třetí místo není vítězství. Tohle byla reakce Michala Haška na prohrané krajské volby v roce 2016, kde i po 8 letech kandidoval na hejtmana. Pak se stal koncipientem v advokátní kanceláři nyní stíhaného lobbysty Miroslava Jansty. Pojďme se ale ještě jednou podívat na to legendární video, kde Michal Hašek 11krát zalhal. To je nějaká fáma, která se šíří. Je to fáma, je to fáma. Údajná schůzka se neuskutečnila, je to fáma. V sobotu večer se žádná schůzka s panem prezidentem neuskutečnila. V sobotu večer, v sobotu neprobíhala žádná komunikace s prezidentem. A teď to porovnejte se slovy Jana Hamáčka. Oslovil se Michala Haška jako člověka s velkou zkušeností s fungováním regionální i parlamentní politiky a celé ČSSD. Jsem rád, že je Michal ochoten ČSSD v nynější situaci pomoci. No, vypadá to, že Michal Hašek po letech zase přestane velkou politiku vařit jenom na Moravě, ale navaří i ČSSD a jejím voličům po celé zemi. Milí přátelé, vítáme vás na Jižní Moravě. U nás na Moravě si vaříme sami. A protože teď vaří všichni a všude, tak vám dneska bude vařit Michal a Zdenek. Perfekt. A co si navaříme, to taky sníme, že Horste? Tak dobrou chuť. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě a proč ní čas plyne jako voda. Proč ji nechávat náhodě? To škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.